前に言っていた通り、あなたの場合は回復。Nedávno vyšlo video s názvem Pomný čas vstávat a vyrazit za dobrodružstvím. Což je vlastně upoutávka na to, že se blíží co nevidět díly z digitálního cirkusu. No a mě to připomnělo, že mám vlastně jenom jedno video z toho. A to je tohle, ale musím říct, že jsem to dobře stopl. Nebudu to zdržovat, dám hledat nějaký morfy z digitálního cirkusu. Ty vole, co to je tady? Ta hudba. Jako sorry, ale to fakt nebudu poslouchat. Rád bych našel ty základní postavy. Proč se tady jmenuje Kane Gain? Hele, vidím první postavu. To bude easy, ne? Ukáž. Oh, pozor, pozor, ale. Jsme spadnou do vody asi. Nechci udělat žbluňk. Prosím. Se cítím jak nějaká žába. Tady! Pojď, pojď. Co to je? Jo, to je ta. Jak se jmenuje? Ragata. Ragatatatataratat. Hard? A jo, ona patří do hard. Teď se můžeme morfovat. Tak 3, 2, 1, bum, super no. Teď jsem panenka bez oka. Jdu se zabít. Jo, vy takhle propadete. Oh, vy se jí můžete podívat pod sukni. To nebudu dělat, jdu dál. A vlastně vy se můžete podívat, protože tady nápověda. Kde je Pomny? V nějakém stanu. Já chci teďka Kejna, ale. Ten je v lese schovaný. Jdem do lesa, kde je velká čestka. Něco jsem dostal, vůbec nevím co. Jo, on je tady, na houbě. Máme Kejna, teda Gaina. Ukáž, jsem tu. Čau. Ne? To je reálně fakt dobrá postava, ten se mi hodně líbí. Dost originální. Proč jsou tady sakra dveře? O, aha, takže tady musí být nějaká postava. Jo, ne, tady. Crazy Kaufmo? Verkaufen. No, tady vidím Jaxe. Čau, Jax, easy. Kolik vás tady je? Normálně 4 Pomny. Pomník. No, teďka musíme hledat stán. A stán vidím tady. Takže jdem sem. Tady na 100% bude Pomny někde. Coin shop? To nechci. Jdem do stanu. Já ji možná vidím. Ne, ona je tady. Takže za těma polštářima bude někdo jiný. Dobrý, máme Pomny a tady je King. Jo. Čau Kingu. Oni některý jména upravili, ale nevím proč. Když už to upravovali, tak měli upravit všechno teda. Jak jsem malej, jak cupitám. Mám už všechny základní postavy nebo ne? Asi jo. Ale ještě by se mohli něco najít. Takže se vrhnem stříc dobrodružství, půjdem tady do lesa. Kde je napsáno nebezpečí. Tak tam jdu. Oh, něco z mě vypadlo. Ne, počkat, já myslím, že to byl coin. No co tady je, kachnička do vany, ale tu nepotřebuju. Dáme si tady parkour. Jo, dobrý, pokachni. Já jsem spadl. Takže znovu. Kachno, jsi tlustá, prosím. Dobrý, hop. A zagličovaná Pomny, tak pojď sem. Mám jí. Hard? To nebylo hard, to zvládne každý. Ale vezmu si jí. Kde je, kde je? Tady. Ta se mi líbí možná i víc, protože ten efekt těch pixelů okolo tomu dodává zajímavý efekt. Zubl, čau. Ale ty se mi moc nelíbíš. Tady už máme asi všechno. Portneme se třeba sem. Tady na chodbě určitě někdo bude. Jasný, Ragata, zagličovaná. Medium. Můžu tady zaťukat? No, tak nic. My můžeme jenom tam, kde jsou otevřené dveře. Fakt dík. Party Jacks, taky medium. A to je jako všechno. Tomu se mi nechce věřit, tady ještě něco musí být. Proskoumám úplně vše. Otevře to někdo. Co tady ten plyšák? Nejde to sebrat. Škoda. Ale hele, máme dárek. Jo, víc dárků. Já jsem dostal jenom coiny. No tak ještě dáme ten Winter Event. Tam budou nějaký zimní skiny a hnedka už vidím první. Jo, aha. Musíme na led. Ne, prosím, ono to klouže. Mně to vůbec nedošlo, že to bude klouzat. Ale dobrý, máme Ice Kingra. A jdu zpátky. Dobrý. Tady bude Pomny, že jo, na 100%. Je tady Santa. Ukáž. Event. A kdo byl poslední? Ještě někdo tady má být. Oh, tamhle je. Zamrzlej Kane. Díky. Teda Gain. Pokud by vás to zajímalo, tak to máte v popisku a teď si užijte zbytek videí, kde jsem něco hledal, který jste třeba ještě neviděli. Dneska si jdeme zahrát Griffinovi. Teda nebudu hrát Griffinovi, ale budeme hledat Griffinovi. Tady už na nás kouká Peter Griffin, co má koule místo brady. Nevím proč, ale vždycky tam vidím koule. Kolik mají Griffinovi vůbec sérií? 21 sérií. A je to z roku 1999? Já myslel, že je to trochu novější. Oh, co to je za hudbu? To je nějaká vlogovací hudba prostě. Ahoj lidi, já vás vítám u nového vlogu. Dneska jdeme do přírody. Hashtag family friendly LGBT super turbo. Dobrý, doufám, že jste si nemysleli, že tu hudbu nechám puštěnou celou dobu. Hele, už vidím psa. Nevím, jak se jmenuje, zapomněl jsem to. Ježíš, jo, to je Brian. Já jsem totiž víc Simpsono. Dobrý, nebudu to říkat. Prostě mám radši Simpsonovi. Co tam ten dělá? Peter Griffin. Jdu za ním, jdu nahoru. Ale počkat, ještě vezmu tebe. Toho jsem vždycky nesnášel, nevím proč. Vadila mi jeho hlava a to, jak furt tancoval.
co ty tady sakra chceš? Jo, aha, já nic nechci kupovat. Jdem za Pítrem, teda jestli se tam dostanu. Počkat, kudy mám jít? Prosím, buď Spider-Man, prosím, buď. Dobře, Spider-Man nejsem. Kudy tam vlezu? Wow, pozor na to. Kolik toho tady sakra je? Co to bylo? Počkat, já můžu mít double jump. Aha, aha, tak to jo. Není to od stejných vývojářů jako Simpsonovi? Mně přijde, že je to docela dost podobný. Hop, hop. Jsem tady, dobrý. Kde je Peter? Tamhle je Peter, vidím pupek. Pojď. Mám tě. Počkat, je epic, ty vole. Nastal čas jít dovnitř. Tak jo. Oh, ty vole, koukejte na to, máma. Lois. Ta byla dobrá vždycky. Tady máme obraz, můžu vzít obraz? Ty vole, mám celou rodinu už! To je mythical! To je ještě lepší, počkat, počkat, tady je seznam nějaký, ne? Je tady seznam? Jo, počkat, tady index, proč tam je Stewie? Takže tady je Rare, Peter Griffin. A mythical bude nejlepší, nebo Legendary? Legendary. A už tady nic jiného není. Tak jo, co tady? Tady je něco pod schodama? Třeba Harry Potter? Je tady? Oh, je tady! Počkat! Oh, tady vážně je! To si se mi děláte srandu. Já to řekl! Jako ze srandy a on tam vážně byl Harry Potter pod schodama, ho tam zavřeli. Já tady ale nemám žádný psí žrádlo. A ty seš Jasper, to je holka od Briana? Já nevím, fakt neznám tolik Griffinovi, jo. Víc znám teda Simpsonovi, Cookie, můžu, o, já jsem v nějakém světě. Ne, ne, tam je Cookie Monster. Kudy mám jako jít, můžu jít normálně tudy? Tak já půjdu pravá, leva. No tak ne. Prosím, neříkejte mi, že to je prank. Dobrý, stačila jít jenom pravá strana a máme Cookie Monster. Teďka mi řekněte prosím, jak se dostanu zpátky. Musím tady zase kliknout na sušenku nebo co? Nemůžu teleport tady. Jsme zpátky v baráku. Tady jsem byl v kuchyni, tady nic není ani za televizí. Škoda. Jo, aha, já jsem mohl jít i tudy. Počkat, co to je? Tomu nerozumím. Tady jsou dveře a hnedka tady na straně je prostě díra, která vede do kuchyně. To mi nepřijde moc praktický. Jediná cesta, která nám zbývá, počkat. Tady je páka. Teď na ní kliknu. Bum. A tady jsou bezďácký Griffinovi. Pojďte sem. Tada. Další rare kartička. Tady musí být ještě něco. Nic? Co tady? Ne, nefunguje klik, klik, klik. Čekal jsem toho teda víc než jenom nějaký bezdomovce. Zas a znova jsem zpátky. Čau, Lois. Zahraj mi na piano tady. Aha, já jdu fakt hrát. Co to má být? Jo, tady. Start. Co jako to má být teď? Bum, bum. Tak doufám, že něco dostanu. Jo, ono se mi to restartuje, když přejdu takhle špatně. Teprve 3 z 30. Jako doufám, že dostanu něco rare, když musím 30krát tady mačkat tlačítka. Boom, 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 bác. Co tady děláš? Wow, piano kit, epic. Máme 12 z 30, dejte mi ještě něco. Já nechci jenom tady nějakého zbytýho piano gáje. Boom, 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 bác, bang, hejrup. Počkat znovu. Aha, hop, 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 hop. Yes, konečně je to easy, hezky jenom postupně a poslední. Boom. Jo, dali mi, já to říkal, ona fakt hraje na piano. Nebo klavír? Rozdíl mezi pianem a klavírem. Ve skříni křídla jsou struny nataženy vodorovně, tedy jsou běžně s podlahou. Menší klavír, v němž jsou umístěny struny svisle, nazýváme piano. Takže vy vlastně nemusíte říkat piano, ale stačí menší klavír. Takže odteď pro mě piano neexistuje, je to menší klavír. Počkat. Tam bylo vážně napsáno pianino? Tak co to je? A tohle je teda menší klavír, neboli piano. Já si tady vlastně můžu dát speed? Proč jsem si ho nedal dřív? A jsme zase zpátky tady u Griffinů v baráku. Je tu někdo? Čau, cool aid mene. To je to pití, ne? Takový ten prášek. Tady je Stewie, konečně mám Stewieho. I když já už mám vlastně celou rodinu, ale to je úplně jedno. Máme celou rodinu, ne? Už jo, tady. Yes, pohromadě. Tady bude, jasně. Ty seš tady. Mac. Než tady stojí Mac. Jako notebook, ale jako holka. Jako sorry, ale ty časopisy jsou větší než ona. Ještě můžeme jít tady nahoru, co je tady? Je tu někdo? Oh, ty jsi kdo? Vinny? Čau, vůbec nevím, kdo jsi, ale mám tě. A tady je klíč. Škoda, že mám klíčenku, abych si to pověsil. A otevřelo se mi Cleveland Deli. Doufám, že tam bude deli. A jsou tam hrušky. Ale je tam černoch. Takže já se teďka můžu portnout. Juhu. A tady je co? No, nechci si koupit, promiň. Tak pojď. On se jmenuje Cleveland, ne, tady ten jasný, rare, pak je tady nějaký inženýr, Oli Williams a doktor Cecil, čau, Cecile. Chtěl bych ještě najít aspoň 12, to půjde, ne, bysme jich měli 30. Co tady socha, jde to? Jo, jde to, díky. Tady je dokonce ten týpek, oni mi chtěli předtím poradit, kde je. A on byl takhle kousek. Vidím tamhle hrob, teda ne hrob, pohřebiště, teda ne pohřebiště, hřbitov. A co tady Minecraft zombíci, co tady dělají Minecraft zombíci. A pozor, já tady vidím něco, to je nějaký týpek, kdo to je? Jak ho seberu? On lítá. Počkat, já zkusím skočit. Hop.
Jsem zpátky, co to bylo, ty kráso, totální kombíčko jsem tam zandal. Můžu skočit tady do nějakého hrobu? Prosím, tady musí něco být. Ne? Já jsem čekal, že tady bude nějaký jako tajný poklad. Ale máme ghosta, teda ducha, Griffina. Tady je továrna a Bacon Boy, toho nebudu sbírat. Jo, my tady musíme zaskákat parkour. Tak pojď, to je jednoduchý. Dobře, nebudu nic říkat, teď jsem ticho. 100% fokus. Víc stejně mluvím, takže to je jedno vlastně. Mám tady, co ty seš, jo, to je pracovník prostě, s toastem, ale byl epic, takže stálo to za to. Počkat, já tady viděl ptáka, já to musím nějak obejít, tady je plyšák, toho ale sebrat nemůžu, ale je tady pirát, co nemá ruce a nohy. Tak, tady je Jonathan, nebo Jonathan, ale jak získám ptáka, můžu jít sem prostě, ne, ptáku, pojď sem, jo, aha, ono to stačí obejít, tady prostě, že použiju exit a jenom to obejdu, jo, čau. Díky, velký ptáku, že jsi rare, tady vylezem nahoru a tam je Stewie, a tamhle je další, a tamhle je další, tak počkej, to bude, můžu takhle, to jsem asi neměl dělat, co? Mám to, jest, vyškrábal jsem se tady, a proč jsem se škrábal takhle složitě, když jsem to mohl vylíst tudy? Ach jo, to jsem prostě ano, není tady něco v sanitce, když to není sanitka, tady jsou nějaký hračky, jo, je tu děcko. Bertram, dobrý, vůbec ho neznám třeba, vidím ho poprvé v životě. Kolik máme? 28. Tak víte co, ještě 7 najdu. A potom, pokud budete chtít vy, tak si to můžete jít zahrát, protože to budete mít klasicky v popisku. Takže máme tady Jasona, super, to jsem si vždycky přál. Teďka, tady to bude easy, protože tady si sezbírám, počkat, nejde to tady sebrat? Jako billboard prostě, že bych sebral. A on tam byl schovaný, Brian! Takže oni to udělali takhle fikaně. Dobrý, no, tak já si jdu tady sebrat nějaký panáčky ještě. Kuban? Mark? Marco Polo? Tak tady je další. To je kdo? James Simon. Jako jsem spadl teďka. Ne! On mi nefunguje, double jump. On funguje jenom, když se mu chce prostě. Klávesnice nade mnou vyhrála. Ale já se nevzdám, jdu ještě najít 5 nějakých tady lidí. Tady je na vozíku týpek. To vím, to je ten policajt, jo? Jo, a on je epic dokonce. Tady na nohou, to je jeho brácha asi co, protože pochybuji, že by vstal z ničeho nic, z vozíku. Tady je další nějaký Bobby, čau Bobby, já bych rád tady prošel jako Bobby, ale nemůžu. Je tady prostě díra, která tam má bariéru. Tady, tady je pes, čau, Max, to je prostě Max, Maxi pes. Zbývá nám poslední a já vidím posledního našeho týpka. Zapomněl jsem, jak se jmenuje? Prostě Chris, Griffin. Co hraje fotbal. Jo, tak víte co, když už nám zbývají 3 do 40, tak já ještě tady seberu 3 poslední, vůbec nevím, kdo to je, Epic, Jake, Tucker a tady nějaký coach, trenér prostě, bang. Ještě na závěr, tlustá učitelka, super jak Hagrid. Ale pozor, tady to ještě nekončí, ty vole, čau Mary, ty jsi docela epická, musím říct. Máme 42, tak dobře, tak ještě 43, tady kuchařka Peter Griffin, bang. A já jsem asi hotovej, i když mě docela láká jako ještě hledat. Dobře, poslední dva jdu najít, to bude easy. Si myslím, že první polovina vždycky bývá úplně jednoduchá a pak to je těžší a těžší. Takže já si jdu tady na střechu, bang bang. Harrington a poslední bude kdo? Huhu, tohle to se úplně hodí jako poslední člen naší rodiny. Policajt na vozíku, co skáče na trampolíně. Hop, mám ho. Myslím si, že úplně nejlepší konec. No, vidíš to rozlišení u zadní kamery? Má to i infravizi. Dneska budu hledat Simpsonovi, tak snad se mi povede najít aspoň celou rodinu. Jak to funguje, sakra? Tady je i inventář a jsou tady klíče. Takže to nebude jenom klasický hledání. Tady je první. Co to je? A co tady dělá Bender s Futurami? A SpongeBob? Tady je kočka, Snowball. Proč to je na skle? Takže mám Barta, Lízu, Maggie. A ještě mi zbývá Homer a Marge. Tady budeme potřebovat klíč, sakra. Co je tady? Co to je? Sorry, ale Simpsonovi znám docela dlouho, ale neviděl jsem vůbec, co to je za postavičku. A máme Marge. Tady je v televizi nějaká postava. Je Spasitel. Čau. Totálně vystřižený Spasitel z obrázku. Máme 7 ze 100.
54, to asi nenajdu všechno, hele. Tady potřebujeme modrý klíč. A Maggie, takže ještě samostatně je můžeme i najít, jo? Takže máme Maggie, tady určitě bude Bart. Yes, nemá tady klíč někde. Pozor, levák Bob ho chce zabít. Tady schovává za dveřma. Nejde tady nic otevřít. Hele, ale můžeme kliknout tady na budík. Co se děje? Jako vstáváme do školy, jo? Ta Líza nahoře, to je ale cool. Takže my si takhle můžeme otvírat různý lokace, jo? Tady máme Lízu, co je tady? Bible. Pozor, co tady v koupelně? Tady je klíč, co to je za klíč? Proč máš šedivou barvu a tady to má úplně jinou barvu? Nevím vůbec, od čeho ten klíč je, ale počkat, není ten klíč tady od toho poklopu? Je. A co je tady? Ty vole, tak Homer Simpson, který posiluje. Tady je dokonce čínka. Jo, to je teleport, to je nějaký obíčko a tam je Marge vzadu. Počkat, jak to mám udělat, tam skákat po těch čínkách? Jo, hlavně nespadnout teda. Ne, co to bylo, já jsem skočil beko dozadu. Tady jsou jako double jumpy, aha. Počkat, tak to je cool. Máme silnou Marge, nabušenou. Tady už asi nic není, žádný klíč třeba nebo něco. Kdo mi ještě zbývá? Je dobrý, že nám to ukazuje takhle fajfky nad tím. Měl by tady být někde děda, ne? Ale ten bude podle mě v důchodkárně. OK, tady je vepř. Pojď sem, jste spider vepř. Totální spider pig. A musíme se dostat ještě nějak na tu střechu. Jo, my tady potřebujeme ten modrý klíč. O, pozor, tady něco je. Můžem... Jo, vysouvající se žebřík. Pojď nahoru. Tady musí být klíč. Ne, je tady Bart, nějaký zubatej, hnusnej. Aha, to je Hugo. A klíč žádnej tady prostě není na půdě. Tak kde mám najít modrý klíč? Není tady šuplík, nejde otevřít. No, barák máme prozkoumaný a já bych se rád dostal nahoru. Můžu tam nějak skočit přes tady to auto? Ne, ale kousíček, ono to... To musí nějak jít. Jsem tady. Teďka tady. Dobrý, pohoda. A budeme mít škrticího Homera. Ještě tady se můžeme podívat do toho bunkru. Jo, takhle my tady můžeme. Bart se spasitelem, tady je Indian Bart. A dá se nějak? Nedá asi. Já jsem blbej, já vlastně mám ten double jump. Hop. Co to tady je? Bye. Co prosím? To je nějaký teleport. Ježiši, Homer s ceckama, totální Buddha, to je všechno? Ne, mi bude muset skákat nahoru ještě tady. Tak jako, dobře, zaskáču si, ale nevím, co tam na mě bude čekat. Opatrně, hop, ty vole, teď to nefungovalo, ten dvojitej, hop, ty kráso, hop. Dobrý, to půjde, hlavně nesmím spadnout. A co je tady, co to, jako určitě jsem to nikdy viděl, ale nevím. Co když skočím dolů? Tam něco bylo. No, to je jedno, jsem zpátky. Tady na začátku někde by měl být ještě Bart, pokud se nepletu. A vidím doktora s lízátkem. Takže půjdeme na strom, ze stromu tady, i když to jsem nemusel. Máme Barta na skateu. Ale aspoň 54 jich najdu, OK? Takže to teďka proběhneme tady úplně rychle všechno. Moderátor s mikrofonem. Tady nějaký pracovník. Co tady nahoře? Jasný. Takže počkat. Tohle je Karl a my jsme jako už v té elektrárně, jo. Já nemůžu, tak pozor. Ryba s třema očima. A tady musí být Homer někde. Yes, je tu. Uklouzl po vodě. Ajajaj, tady musíme najít radioaktivní klíč. Ten nevím, kde je. Mohl by mi poradit tady týpek. Nebude někde tady? Asi ne, co? To bych ho viděl. Škoda. Proč je z něho ufoun? Z Bernse. A to je nějaká kostka. Nevím, to nebudu teďka sbírat radši. A projdeme prostě ty nejvíc jednoduchý postavičky. Abych měl aspoň těch 54. Tak, máme 30 konečně. Bába s kočkama. Tady určitě na 100% bude normální Burns. No, není úplně normální. Ale máme Burns se psama. Hop. Ty kráso. Tady můžeme vlastně ty double jumpy používat. Hop. Tak jo, máme Smithersa, který si kouká na zadek. Jo, ten double jump je dobrý, díky tomu se dostanete fakt kamkoliv. Takže Bert doma, tady, počkat, tlačítko. Jasný, to on tam má vlastně a můžeme jít dolů. Ale tady, on je tady Homer chudák, ve vězení. Jediný klíč, který jsme našli, tak byl ten od toho poklopu a tady potřebujeme červený klíč. Já vůbec nevím, kde ty klíče mám hledat. Je, další Bernd, to bych se ani nevšiml. Jo, my jsme vevnitř, aha. No jo, hele, pivo do oka, to není moc dobrý nápad. Barney. tady bude vočko, že jo, čau. Pozor, nemá tady klíč někde. Asi ne, co. Ale má tady baseballku, tu nemůžeme sebrat. Škoda, tady je zase Barney s pivem. Co to, jsem to sebral? Já jsem hodil něco, já asi šipku jsem hodil. To je chleba a díky tomu jsem
Jo, aha, jsi zaškrtl tady normálně list. Já jsem ani nevěděl, že na té lednici nějaký list byl. O, jsme na střeše. A co tady? Takže na tom billboardu na 100%. Hop, jo, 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 to je ten Duff, ne? Jo, Duffman. Ještě potřebujeme najít 14 postav, to zvládnu. Jo, my se mka nemůžem, aha. Půjdu tady pro včelu, bzučák. Je, Krusty, pojď, dělej Krusty. Najednou je to tady otevřený, tady to nebylo otevřený, ne? Tak, tady musí někdo být, že to je zase ta kostka. Já kašlu na ty kostky, já potřebuji postavy. Tady je hřbitov. Můžu tam normálně skočit, OK. Oh! Co to mělo znamenat? Tady to spadlo, ale je tady stromák. Takže bereme stromáka. A tady všechno, já jsem čekal ještě něco lepšího, že tady bude. Nějaký secret třeba, ale je tady. To je šek na 1 000 000 dolarů. A to je teleport, bohatý Líze. OK, takže hodí se tady i klikat na ty věci, všechny. Nejenom když se vám u toho ukáže Ečko, že máte zmáčknout, ale můžete kliknout normálně i myší. Máme komiksáka, tady je Bender. Ježiši Maria, čus. Flanders. Tady někde musí být určitě jeho žena a synové. Hele, tady je klíč. Jak ho seberu? Jo, normálně stačí na něj skočit. Tady je jeho žena s křížkama. A my musíme se dostat asi do sklepa, ne? Ale jak, sakra? Já vůbec nevím kudy. No tak půjdeme nahoru. Tady potřebujeme zelený klíč. Co to nic není? Jo, tady je syn jeho. A tady je brácha. Dobrý, ale pořád nevím, kudy se dá jít dolů. Pozor. To je nějaký secret tady, jsem nevěděl vůbec. Bych si nevšiml vůbec bez té holky. Víte co, půjdeme do kostela. Tady je ten, že jo. Smithers. Gejskej. A děda, konečně, takže tady byl. Počkat, kolik už jich mám? 55, já už mám splněno. Tak ještě si tady můžu vzít boha s duhou nad hlavou. A já mám hotovo. Splnil jsem svůj cíl. Dokonce jsem i přesáhl. Říkal jsem, že jich najdu 54. Takže vy samozřejmě, pokud si budete chtít najít všech 154, hru máte v popisku a můžete jít na to. Oh, přišla za mnou ta Uvu. Aha, to jsou asi Češi. Hele, tady máš hnedka první pandu. Proč jsi nahej? Ne, já nejsem nahej. Víš proč, podívej se za sebe. Teda za mě. A můj prdel. Fuj. No však mám malý kraťásky, takže nejsem nahej. Hele, tady je druhá panda, co sedí. Má jako kýtu v ruce. Fat panda. Hustý. Kámo, ale ty pandy jsou hustý. To prostě jsou hustý, protože jsou hustý. To je kovboj, chápeš? Kovboj panda. Tady musí být někde kráva panda. Už ji vidím. To je ona. Počkat, fakt? Jo. Já jsem ji normálně neviděl, jak jsi to mohl poznat jako. No, já jsem poznal, že nemá rohy žádný. No, ona má rohy, ale malý. No takový růžky jako. O, vystrkuje ty růžky. Počkej, to nemůžu proskočit sakra, nějaký bludiště. Musíš najít správný směr. Aha. A ten nějak najít nemůžu jako, trošku jsem tady zblblej z toho. A. Počkat, co? Já našel Korn Pandu a to není Basic, ale Uncommon. Aha, ona je tady. Jo, aha, oni mi to ukazujou, dík holky. To je Pepanda, to je to, Pepi, ne Pepi. Jo. Mám blue pandu. Tady za kamenem je další panda. Jo, ona je osamělá, lonely. A tady sedím s pandou. Je, chudák. Proč chudák? No ne, tahle panda, tak ta byla za kamenem. Lezu. Počkej, co? Jak to dám skočit? Aha, takhle. Co to? Počkej, Já jsem našel něco tajného. A našel jsem rare pandu, tedy gangster panda. I'm a real gangster, you kids is pretending. Mě by zajímalo, k čemu je tato zlatá karta, našel zlatý kupon. No já jsem, že ho otvíral ty čokolády a našel jsem das zlatý kupon. Já udělal kuk und vidím das zlatý kupon. No nic, jdu tady okrast pandu, že jo to, pokladní. Je tady panda, co nakupuje. Mně se líbí policajní panda, ta je roztomilá. Policajní. Ano, policajní. A ještě ten donut, ty vole, dělá mi chutě. Dal bych si donut. Je, jak tady sedí. Tamhle čínská panda. V tržnici, že jo, hej. 600 korun. Děkuju, 600 korun, panda. Tady je panda, co má červenou tu hlavu. Ona je nasraná panda. Že jí spadla ta zmrzlina. A já s ní můžu mluvit. Ona chce, abych šel od ní pryč. Uklidni se, jo. Prej, že já se mám uklidnit, jakže já se mám uklidnit, já jsem klidnej. A nahoře je nějaký drak panda. Já doufám, že jde tady jít do kanálu.
kde jít do kanálu? Tady bude kanál, že jo? Kanální panda. Jo, jo. Počkat, ona nejde sebrat, to musíš dělat nějaký quest asi. To je ninja sakra panda. No jasný, to je želva ninja, nebo spíš panda ninja. No to je panda ninja. Počkej, ne, já jsem odešel od něj. Dobrý, pomůžu ti. Ale nevím, kde mám najít. Podle mě musíme najít další kanály. Mhm, to je možný. Takže to budou bezdělci, že jo, panda. Nějaký houble se tady bude blobit. Ale ještě předtím, než budu hledat bez jáky, tak půjdu tady za tady tou pandu, co je na prolizovce. Happy panda. To je mini panda nějaká tady, čokoládová mňám. To je nejvíc cool tady tahle panda. Tak to je fakt cool. Hodu dok. Hledej kanály. Na 100% bude v popelnici panda. Ale to není bezďák panda, to je ninja panda. Druhá. Ale v popelnici bude panda ty. Jo, takhle. Musí tu být, neříkej mi, že ne. Yes! Jsem v popelnici a je tady, je tady panda, garbage panda. Jo, aha, ty můžeš skočit z mapy. Šel jsi k tomu, ke stánku, kde je ramen? Nešel ještě, já jsem teďka byl pro Neon Partu. Tak jsi šel pro nějakou partu. Neon Partu. A tady není panda, nikdo neprodává ramen. Není, jenom ramen. Poděl, sakra. Ty dělám poděl, nudně. Ty vole, tady je ta rybářská panda. Čau, jo, brácho. A kde je ryba? Hele, to je gamer. No je tady gamer. Je to gamer panda. Já tomu nerozumím, teďka mám nějakou růžovou kartu prostě. Předtím jsem měl zlatou, že zlatý kupon a teďka mám růžovej. Ve vzduchu. Lítá neviditelná panda. A v dálce jsem zahlídl další pandu a vidím další pandu, tak kolik jich tady pand? Jo, 150. Hele, jako lidi, pokud budete vidět, k čemu je das zlatý kupon a k čemu je ten růžový kupon, tak mi dejte vědět do komentářů. Rád bych se dozvěděl, k čemu jsou ty kupony, jako jestli tady můžu si tady jít pro slevu k pokladní pandě, nebo já nevím, jako. Nebo pro ramen. Že ukážu kupon a dostanu ramen zdarma. No, extra nášup. Extra porci. Oh! Vzádu je nějaká to ženská. Ne, vole, to je skejťák panda asi. Jo, ty vole, to dobře skejtí. Ty vole, to je skater girl. Oh, tam je UFO panda. UFO porno. UFO porno. Vole, protože tam je talíř, co lítá. To jdu vyzvednout. Já mám pocit, že jsem našel něco special. Ok. Svítivá neon panda. Jo, to už mám. Cože? Mám možná to? Já vím možná, kam máš trčit kupon. Do zadku? Ne. Aha, nevíš kód? Nevím, 1, 2, 3, 4. Tak já ho zkusím. 1, 2, 3, 4. A nevím, jak to mám potvrdit jako, tak jenom delete anebo close. Myslím si, že to vyřeší straight a Google. Roblox find pandas kody. Ty vole, zapojil jsem mozek normálně. Fakt nekecám. A promasíru si spánek. Tak, mám to 2-1, podle mě to bude 3-0-7-6-9. Ha, já to věděl. Jo, jasný, ono ti to portne na nový svět. Tady musí být něco ve vodě. Aha, ono nejde jít do té vody. Opatrně. Zasuň se, tak. Ne. Tady to bude peklo ještě. Doufám, že mi to dá nějakou... Nevím, super pandu. Teď to zvládnu prostě. Teď se musím nějak rozběhnout a rozdýchat. Běžím, 3, 2, 1. Tak. Co tady? Dejte mi už pandu, prčic. Chci pandu, teď hned. Co to je? Jo, aha, ono to zabíjí. Dávejte si bacha, laser zabíjí. Tohle nemůžu pokazit. Yes! Sakra, ale kde je panda nějaká? Tady nejsou žádný pandy? Oh, tady něco je. Wow! Co? Já nevím, kde jsem. Já sežral hvězdu. A tady jsou prostě nějaký pilíře. Já tomu nerozumím! Lidi, kdybyste věděli, co se tady má dělat, tak mi můžete rád vědět, jo? Já nevím, tady nedá se nic prostě klikat, jenom tady chodím potom. Takže jsem semka šel zbytečně, wow. Hele, když půjdeš doprava a rovně, ano. Tak pod tím dole je panda. Hnedka prostě mezi tím farmářským bájomem a pandovým. Jo, vidím, jak tam visí za hlavu. No, a seberí. Počkej, 3, 2, 1, op! Mami. Viděl jsem tě jako malýho mravence. Já taky tě vidím, jak tam cupitáš jako mravenec. Vole, však už jsem dám do tady.
jak pěší pro tu pandu. Pojď sem. Oh, já po ní vylez. Ty vole, až teď jsem si všiml, že má strašný výkul, ta socha. Jako ale extrémní výkul, a mi připomíná to Ju a Hele. Ne, co to melu, jaký Ju a Hele, ty Cookie, ne Cookie, jo, Cookie Monster. A našel jsem tráva pandu. Něco na tom bude, jak teď na to koukám. Na něj vypadávají oči z Julku. Ty vole, pojď sem, dělej. Běžím. Koukej, malý dveře. Je, to je pro bobra. Pro jakýho bobra? Aha, tak veverku. Je, ne, to je pro medvěda, tady je med. No to je medvědík Půh, že jo? Jo. Koukej. Je Půh, panda. Půh. Ne jako Půp, ale Půh. No jasný. Tady je parkour. Hele, pojď za mnou, jestli chceš získat něco speciálního. Tady panda na včele. Kde? Tady zpátky, pojď k tomu, že jo? To vyskáky a tam je prostě včelka, na který je panda. A mně se nechce skákat, já jsem línej. A to je rychlý, tam jsi za sekundu. No, myslím, že to bude čekat rychlý. ty už tady byl? Ty jsem to právě vzal před chvilkou. Jo, takže ty jsi šel prostě do úlu. Jo. Ty jsi tady normálně jako otravoval včelky. No, ona mě píchla do zadku. No, ale ty jsi otravoval včelky, chápeš, co se nedělá? Já vím, oni jsou pak agresivní. Ty nemáš píchat do úlu. Je, baráček. Koukám, že ty jsi docela sprinter. Já vím, já běhám rychle vždycky. Je, tak tady nějaký ten, že jo, zubáč. Je, taky dřevěný. Já jdu pryč, jestli mě stihneš, tak mě stihneš a budeš mít special věc. Aha, ty běžíš docela jako sprinty. Já jsem ti v patách. Hladový. Koukej na to. Wuuu, triangle. Nevím, jaký tri... Může mi tam ta postava vyskočit? Ty... dobrý. Můj pupek asi neskáče. Kamo, co to je? Já musím mít shift lock za play. Čest. Jukus. Tak roztomilá. A ještě k tomu rare prostě. Já mám strašně rád rainbow věci. A když je ještě najdu a dostanu, tak jsem z toho úplně odvařený. Jak... Hele, Raidre. Jak vařený brambory. Co? Tady je nějaká plošina. Hustý. Ty vole, tam nějaký bojovník. Jo, ne, to má nějaký snímač. Jo, satelit. To je robot, jo. Panda. Robot. No nic, já jdu do pyramidy, nebo na pyramidu. Tamhle nahoře je UFO. Já vím, tam se nedoskákal. Jo, tady jako nic není, jo. Já čekal, že dostanu prostě nějaký jackpot, když vylezu nahoru. Tady bude někde asi nějaký vchod, že jo, tajnej, ale nevím kde. Tak ho otevři. Jo, já kliknu na tlačítko. Možná tady budeš potřebovat toho zlatý kupon. Na otevření pyramidy. O, jsem tady! Ty vole, já vidím dvě pandy. Já mám mumii pandu. Jo. Tak ne, mám písečnou pandu. Kamo, k čemu jsou ty čísla? Nejsou možná ty čísla to? K těm dveřím asi jo? Buď ke dveřím, anebo tam ještě poklop. Na kody. Oh, mám další. No tady splývala sandstone panda. To je u nohy toho výkulu. Jo, tu už mám. Čuk. Kdo je tady? Ona je nějaká nemocná panda. Potřebuji najít ještě tři pandy aspoň. Ale tady jedna panda a druhá panda bude asi v uchu někde. V uchu? Jo. Proč si neuděláte prostě zkratku? Nesnáším tuhle moji animaci prostě. Můj pupek prostě nefunguje. No nic, jdu si pro plavčíka a ve vodě někdo je nebo není? Kámo, čumek si chilluje. Si chilluje. Jo, je ve vodě. Jdu chillovat s ní. Hele, holka. Nechtěla bys mě pozvat na drink? Water panda! Ty jako ty budeš sedět celou dobu? Jo, já čemu na plavčíka. Na lehátku. Ale ten plavčík je hodně swagger. Chci najít ještě nějakou jednu pandu. Podle mě tady bude farmář, že jo? Jo, bude hledat ženu. Nevím, jestli farmář hledá ženu. Jo, je tady vajíčková. Jasný. Rozklepl bych si to prostě ráno, že jo, na pánev. Tady je farmář. Čeká, běžím za farmářem. Čau, farmář Bozy, čau. Ty, to byl vietnamský, ale farmář Bozy. Jo. Tady je taky schovaná za krabicema. Bloky. A nahoře je jeho máma. Dobrý, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. A nezapomeňte zjistit, k čemu jsou ty tikety. Nebo ne tikety, ty karty prostě. Dík. Můj cíl dneska je jasný. Najít všechny bacon boje a udělat si z nich takovou menší rodinu. Hele, jeden je zrovna tady. Už ho... normální bacon boy. Jak originální. Hele, tenhle chce nějaký návrhy, jo, nebo zpětnou vazbu, tak... Vidím další, ty vole, tady mají pařbu normálně, co to je? Jo, to jsou nějaký free bacon boyové. Aha.
Dobrý, musíme to udělat nějak chytře. Ale jak to udělat chytře? Tamhle nahoře je nějaký svalnatý bacon boy, nebo to je pták? Dobrý, půjdem pro něj. To asi není chytrý nápad, ale nevadí. A proč tady číslo 4? Tohle to bych měl zvládnout bez problému, že jo? Hop. Sakra, měl bych si jít ostříhat, lezou mi vlasy do očí a vůbec nic nevidím. Hop, hop, hop. Proč to dělám? Dobrý, já jsem vás jenom zkoušel, teďka už jdeme na ostro. Hop, hop, hop. Dámy a pánové, tohle je úplně můj první pokus a dneska si jdeme zaskákat. Jo, mám největší... Vidíte? Na první pokus. Počkat. To ještě není všechno. Ne, prosím, teď nesmím spadnout. Teď hlavně ne. Teď na mě kouká už, ne? A mě chce. Počkat. To je nějaký divný. To je nějaký oční klam. Tak to je vřití, lidi. Musím dát velký rozběh. Hop! Dobrý, tady musím skočit. Tady musím taky skočit. A teď ho seberu. Hop! Ty vole, to byl boj. A tady další číslo, 6. 6-4, pamatujte si se mnou, 6-4. A tady musí být ty, že jo, bacon boyové, co stanujou. Tak sem dostanu nahoru. A tady, dobrý den, kozy ven. Já jsem velký, ale... Mám camping bacon. Au, jau, ty vole, to docela štíplo. No, jak jsem mluvil o tom, že musíme udělat něco chytře, tak jsem jako myslel to sbírání, že uděláme chytře, že to nějak vezmu postupně, ale stejně tady běhám myšmaš, šum, šam, šim, blalabum. Tak tahle televize, měla babička moje. Jezus, tady spí, bacon boy. Vstávej, hajzle. 8. Jaký byly ty dvě čísla? 4, 6, 8. Pamatuju si to, jsem chytrej. Tady je, Fisherman. Čau. Hustý. A tamhle další, to je pirát, na 100% je pirát, no jo. Vidím, jak má to, tu pásku přes oko. A co tady sakra, co to je, jak se tam točí? To mám jako, ne. Proč já? Dobře, zvládneme to společně. Tak, hlavně mě nestrč tady. 3, 2, 1, můžu ještě, tak, vám, že mi to neustřelí čepici. 3, 2, 1. Bang. Já to projdu a ani nemrknu, koukejte. Tak tohle je extra rychle. Mám to. Ne, ještě nemám. Chápete, že to ještě není všechno hlavně? Protože tady se točí to čiklát, ale potom bude další. A tohle jako co? Počkat. Jak to chcete udělat? Jo, takhle. To je docela hardcore. Hele, tady zapnu shift lock? Nebo nezapnu? Já nevím. Go, go, go. Tak jo, já jdu. 3, 2, 1. No, řekl bych, že tady toho bacon boye asi do svý kolekce nepřidám. Ale můžeme přidat jednoduchýho bacon boye do svý kolekce. A to je tenhle, co se opaluje. Ty vole. Počkat, on nemá sixpack, on má 11 sixpacků. Počkat, to vlastně nejsou sixpacky. Co je tady nahoře? Tu je něco tajného. Tajná. Juhu, škvíra. Já vím, že jste si mysleli, že řeknu myška věc. Ahoj. Neschovávej se tady, pojď do mý rodiny. Na půdě se tady schovával. Ej, na střeše nic nebylo, ne? A ten obří bacon boy tamhle? Toho asi dneska nezískám, co? Půjdem na farmu. Tady na farmě jich je hodně. Tady je milion farmářů asi. Tady je holka. Čau. Girl. Uvu. Ne, ona má na tričce uvu. Ne na tričce, na tričku. Tady je šerif, čau. Ježiš, sorry, jsem ti vzal koně. 9. 4, 6, 8, 9. Já si to pamatuju, já jsem chytrej a počkat. Není tady nějaký ten? Jo, bacon boy tu je. Nějaký to, co je v karanténě, že jo, chudák. Ale ten kód, kam ho mám zadat, že jo? 4, 6, 8, 9. Gamer, tady má Xbox, nebo co to je? PlayStation, starý, jednička. Musíme najít prostě místo, kam zadat ten kód. 4, 6, 8, 9, pamatuju si to pořád. Tady je nějaký. To je strašák! A ty, co ti je? Na to, že jsi VIP, tak se docela sekáš. A počkat, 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 tady je další kód. 4, 6, 8, 9, 5. 4, 6, 8, 9, 5. 4, 6, 8, 9, 5. Teď jsem to řekl třikrát, takže si to musíte pamatovat i vy. Tady je těhotná nějaká, nebo už není těhotná, to je máma. Oh, našel jsem mámu! To je důležitý na základ rodiny, že mít mámu. Tady je děda. No paráda, budu mít celou rodinu. 1. Víte co, tak s těma číslama už běžte do říti. 4, 6, 8, 9, 5, 1. Že jo? 4, 6, a nevím, jak jsem ho sebral ani. 4, 6, 8, 9, 5, 1. 4, 6, 8, 9, 5, 1. 4, 6, 8, 9, 5, 1. Dobrý. 4, 6, 8, 9, 5, 1. Jo, pamatuju si to. Ale kam to zadat ten kód? Tamhle vidím faraona, tak půjdem pro faraona. Proč ne? Do rodiny se bude hodit. Budem dělat akce tady. Pařba u faraona. A tady nahoře další skákačka. Proč? Já to nebudu skákat. A nebo jo. Jak tohle z toho má normální žijící člověk skočit? Však to musí mít nějaký giga jump. Já jsem... Lidi, víte co? Já jsem klasický retard, protože vy tady máte zase speed, že jo, to tlačítko záhadný. A já když si to dám, tak jsem rychlejší a tím pádem to můžu proskákat jako nic. No. To je přesně ono, to je přesně...
Seká se to! To je přesně v počtu běží. Když nevíš co, tak běž. Ty vole. Pěstí dám do toho monitoru. Nesekej se, prosím, nesekej se, děkuju. Dobrý. To není dobrý. Ono je to takový jako točivý, že jo? Nemůžu to nějak občůrat. Víte co? Já se vrátím zpátky. Není tady kaktus nějaký? Není. Proč mě bejtíš? Jdem zpátky. Já věřím, že to získám. Stejně jako tamhle ten Bacon Boy. Dobře. Takhle to dělá profesionál. Ale? Mysleli jste si co, že to zvládnu? Kam letím? Tam já pánové, tada, tohle byla zkratka, jak si získat Cloud Bacona. Tak slunce, jak se dostanu na slunce? Máte nějaký nápad? Jak bych se teoreticky mohl dostat na slunce? A tamhle je UFO. To asi teďka budu ignorovat. Já jsem to nějak počítoval. Tady je ten velký, že bychom ho riskli. Tak dobře, jdu ho risknout. Hop, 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 hop. To bylo až moc jednoduchý, Giant. Víte co, já se nevzdám. Já tam prostě jdu. Hola, hola, hej. Zvládnu to, zvládnu to, zvládnu to. Shift Lock Master. Bang, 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 bang. Zpátky? Ne! Aha! Ježiš, děkuju, že jste mě semka vrátili, protože já jdu rovně a jdu si pro UFO. Ani jsem nechtěl. Ty vole, kolik vás tady je? Alien Bacon. A tady je další, ne? On je nějaký zavřený. Nemusím tady zadat nějaký ten kód? A tady je ten? Earth. Jak dlouho tady budu? Jak dlouho? Řekněte mi to. Tak to si ale děláte srandu. Já vím, ono stačí říct. Poslední pokus. Poslední pokus. Poslední pokus? Jo! Teď tady můžu flexit, že mám prostě novýho člena do rodiny. Tu vílu. Morskou. A tady budu stát. Já musím si to užít, že jo, tu bíhru. Že jsem se semka vůbec dostal. Sice mi to trvalo asi, nevím, 10 minut, ale jsem tady. To je hlavní. A teďka si jdeme sebrat ještě nějaký nový kámoše tady do rodiny. Tady je nějaký naštvaný. Jo, aha, to je tlusťoch. Policajt. A tady je další číslo. Já už se ani nepamatuju ty čísla. Počkat, možná zkusím. 4, 6, 8, 9, 5, 1, 7. Asi. Nevím. Co tady? Zase nějaká skákačka, jo. Takže přes plot, nahoru, jasný. Bum bum, bum bum, bum bum, bum bum a bum. Mám tě. The Basketball Bacon. Tady je ten bezďák. Ne, to není bezďák, to je popelář. Jo, to je cleaner. Jasně, uklízeč. A tady je další číslo. 2. A jak má člověk vidět jako postup těch čísel? Nerozumím tomu. Kdybyste náhodou věděli, protože to mě docela zajímá, tak mi napište buď pod video, a nebo na Instagram, ale na Instagramu to uvidím víc a můžete mi tam dát i follow, děkuju. Mám nápad, půjdu tamhle. A vidím Bacon Boye, to je prodavač zmrzliny. Kolik jich máme? Já jsem retard. Klasicky, protože jsem dal respawn, místo toho, abych se podíval, kolik mám. 30, ale chtěl bych 40, takže si jdem pro 40. Jeden, tamhle další, tamhle další, tamhle další. Druhej, chudák, bezďák. Tady je třetí, skejťák. Ojojoj, ojojoj, tady někdy musí být nařachanec nějaký, to mi neříkejte. Hlavně, že tady je včelka. Čtvrtej, co tady, bude někde tady v díře? Zombie, nice. Dobrý, mám jich 5, ještě potřebujeme dalších 5, abych měl 40. Tady je ten obchod, jasně, prodavač, pojď sem. Tady další? Kam se to dostal? Já jsem někde v kanálu, to je Snake. A to je všechno? Ještě potřebuji 2, ještě 2 nějaký. Prosím, buď tady. Jumpscare. Jak se tam dostat? Tam musí být Bacon. Prosím, funguj nějak tady, já se tam chci dostat. Tady vidíme skrz. Nevím, jdem na spawn. Poslední 2, poslední 2, poslední 2. To je jako asi nejjednodušší věc bude, když půjdeme tady do chaloupky, že jo? A tady vidím ještě sněhuláka. Yes. Takže jeden. A poslední. Není? Pod postelí? Ha? Nevěřím tomu, že tady není. Dobře, tak toho nezískám. Posledního, hele, vrátíme se tady zpátky. Tohle jsem taky chtěl dokončit, takže jdeme na to. Bium, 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 bium. Vidíte, ono to je jednoduchý, ale
můj mozek, než zpracuje, co mám vlastně vůbec jako udělat, se nějak jako zasekne a neví. Prostě zmatený je můj mozek. Dobrý, ale proč se tady točím zbytečně? No jasný. Zbytečně se tady točím. Co mám udělat? Co po mě chtějí? Můj mozek to nepobírá. A už možná vím. Skočit, že jo? Ale kdy? Teď. Tak ale kam mám skočit? Na ten jeho frňák? Dobrý? Dobrý? Jsem v nose, jsem v nose. Jsem v nose? Jo, jsem v nose. A teďka už to jenom takhle vyskákat. Haha, já jsem nad tím vyzrál. Můj mozek to nějak zpracoval a mám Sphinx? Jak se vyslovuje Sphinx? Mám prostě Sphinx. Oh! A tady je Mad Sphinx. Takže nakonec jich mám, pokud počítáte správně, Pink 42? Aha, já myslím, že 41. A mimi jan kuli a megati gati a... 9 světů, 77 zvířat a my si je dneska se sbíráme úplně všechny. Sakra, jsem jak zhubl. To je jedno, já to zase naberu zpátky. Jako prvního tady máme hnedka psa, který tady čeká. Jo, ty zvířata vypadají trošku divně. Ale nebudeme řešit, jak vypadají, jo? Prostě se sbíráme si všechny zvířata, abyste si, když tak, mohli potom se sbírat taky. Já nevím, jestli to mám brát postupně, anebo prostě jít tam, kam prostě chci. Tady máme krtka, že hnedka tady vidím zase jiný zvířata, že jo? Já nevím, jestli se mám střídat mezi těma světama, anebo to brát postupně, ale já nevím, nějak to prostě vezmu. Takže máme psa, máme krtka. Když už jsme na spawnu tady, tak dalšího si tady vezmeme plameňáka, který tamhle kouká. Prosím, dí, hele, zdržuješ tady. Počkat, on umřel. Sakra, však tady nikdo nemůže umřít, ne? To je nejvíc jednoduchý, jak získat toho plameňáka. Čau. Kuda, koukejte na to, on furt umírá. Pojďte, jdeme mu fandit. Pojď. Co je sakra tohle, to je ten? Velbloud? Yes, je to Annie Campbell. Půjdeme rovnou do pyramidy, hele. Jsem tady rychlejší jak voni, a to jsem teďka přišel. Je to had, to je ten chřesíš. Na pyramidě něco musí být, no jo, to stačí obskákat po straně. Tak, jo, dobrý. A teďka to jenom takhle obskákat. Ne! Pupek! Já nevím, co mám dělat s tím mým pupkem. Prostě teďka vypadám sice hubeně, ale ten pupek mi vždycky brání při tom skákání. A nebojte, já to zvládnu. I s pupkem se to dá. Vidíte, je jednoduchý. Kráso, zlatý orel. No, teďka vyskáčeme tady ty stromy, nebo pozůstatky stromů, opadalý, tady uschlý. A počkat, stačí tudy asi, co? Ne, pupek, prosím, pupku. Ty kráso, který to je dobře dlouhý. Čeká tady na nás ptáček nějaký. Je, to je datel. A rovnou tady kaktus, tady asi nic nebude, co? Nevadí. Co to jako má být vůbec tady to? Nechápu. Ještě mi to napište do komentářů, co to jako je. Prostě na čem to skáču, co to je? Já nevím, kdybych neměl ten pupek, ono to takhle nevypadá, ale když skáču, on se tak prostě vytáhne dopředu a při tom skákání to strašně vadí. Co je tady? To je ten, jak se tomu říká, já vím, jak se tomu říká. On lítá na ty, že jo, na prostě mrtvý těla, když už jsou. Sup, jasný, supy. Slétají se na tebe jak supy, jo, vzpomněl jsem si na to. A tady je rovnou králík nějaký. Jack Rabbit. Počkat, tady taky něco je ještě. Ještě není všechno teda. Co tady na mě čeká? Vyskáču to tady úplně bez problému, že jo? Ne, ono to mizí. Dobrý, jsme tady. Armadildo? Co to je sakra? Armadildo, teda armadillo. Nevím, podíval bych se na to znovu, jak to vypadá, abych to poznal možná podle vzhledu, dá se to? Počkat, má být nahoře, ne úplně. Jo, on není, ono se to totiž řadí podle easy, medium, rare. Mám rád stejky, medium, rare. Tak já nevím, kde je armadildo. Jo, tady. To je možná ten pásovec. Jasný, to je ten pásovec, že jo. No snad v tomhle světě máme všechno. Když tak se budu muset vrátit. A rovnou můžeme přijít tady vedle, že jo. Že tamhle vidím žirafu dlouhou. Tady. Počkat, co? Jak to, že je najednou v kleci? Odemkněte mi klec. Dělej, ty tam určitě umíš odemknout klec. Před chvilkou jsem viděl, že prostě byla odemčena. No to je jedno, tak jdem pro žirafu. Bang. Hej, odemčeno, odemčeno. On mě někdo trolí. Ha, mám to. Nice, jednorožec. Nebo hroch? Já jsem debil, ono se tomu vlastně říká nosorožec, ne jednorožec. Jednorožec je kůň. A tady ten pštros, ne? Čau, dobrý oči. Co je sakra tady? Je, mě poznal tady někdo. Čau. Dobrý, nevím, jak se mám dostat, ale my na to přijdeme. Zatím půjdem tady, že jo, nahoru. A víte, kdo tam čeká nahoře, že jo? Už jste museli vidět lvího krále někdo z vás?
sakra. Tak, on prostě čeká vždycky nahoře, že jo, a dělá za sebe největšího bose. Jako to je asi jasný, že to král. Prostě řve tady nahoře, že jo, čau. I když nevím, tady toho bych se nebal. Aha, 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 my musíme po té žirafě nahoru. Proto má ten dlouhý krk. Tak, tady musíme opatrně. Hop. Přesně takhle, ne? Tak a teď. Bum, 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 bum a bum. A mám babun. Čau. Ty vole, ta opička roztomilá. Tady na 100% musí jít dovnitř, ne? No jasný. A co tady jako je? Nějaký, ne, bludiště, tak to jdi do řiti. Třeba to trefím, Chcem ti říct, že to třeba trefím na první pokus, ale bludiště ne. Prosím, buďte tady někdo. Nějaký zvíře. Ty vole, já jsem na začátku. Počkej, tak asi tady to bude, že? Úplně doprava. Yes. Ne. Tak tady. Jo, čau, jo, vím, kdo jsi, ale teď si nespomenu, jak se jmenuješ. A tady další. Radši od něj půjdu pryč, aby se mě něco neserval. No a teď se musíme vykutálet tady odsud pryč. Jo, dobrý. No a rovnou jsou tady proslona, že jo, co má buřínku na hlavě a pije tady. Pojď, tátovi, dík. Hele, já jsem jim otevřel tady. Ono stačí, když si stoupnete na to, tak jim otevřete tu klec. Ten zadek? To mi strašně připomíná Žužo Labůžo. Moucho, udělej mi Labůžo. Tak a odsud přecházíme do dalšího světa a rovnou půjdeme tady. Co to je? Počkat, je tam něco nebo není? Ne, není, on tady prostě jenom v ohni. Tak jo, jdem dovnitř do baráku. A v baráku je plazmová televize. Ve vaně nikdo není. O, je! Zlatá rybka, co dělá ve vaně zlatá rybka? Taky bych chtěl mít ve vaně zlatou rybku. Sakra, mám takový pocit, že i tady bude někdo někde schovaný, ale nevím. Nebo tady, v kytce? Nějaká žížala třeba? Dá se jít do kanálu? Nedá. Takže v každém baráku bude jedno zvíře. Na 100%, protože tady je dost baráků. A koukám, že všichni mají stejnou plazmovou televizi. Tady zase ve vaně někdo? Nevěřím, nevěřím, nevěřím. To musí být jinde. A, tady se schovával Ježíšek. Teda ježek, ne Ježíšek. Tohle, to je nějaká jídelna, ne? Půjdem sem, tady na 100% musí být někdo. Ajaj, krysa! Myška teda, no, sorry. Jsem to řekl úplně hnusně, jakože by to nějaká krysa špinavá. Myslíte, že tady v nějakém stromě bude někdo? A jo, ne v stromě. Tady chameleon. Rozpláclej. Další barák, kde se schovává? Někdo nahoře, na 100%. Proč by tady byly schody jinak, že jo? Musí být nahoře. Hej ty, řekni mi, tady? Ne? Tak to bude tady v druhém. Za postelí, na 100%. A, aha, tak nevím. Musí být někdo v ložnici. Ale kdo by chodil do ložnice, jaký zvíře? Možná za barákem? A, nevím. Jsem v ložnici a je tady křeček. Takže někomu utekl z vedlejšího baráku křeček. Není něco tady ve stromech? Ne, tam se nedá skočit do toho vůbec. Oh, nahoře je! To je nějaký potkan nebo něco. Já už vím, vím. My se musíme vrátit zpátky k tomu prvnímu baráku a přeskákat z těch všech baráků tamhle k tomu zvířeti. Já nechápu, proč chodím tady celou dobu pomalu, když já si můžu dát ten speed vlastně, takže se ho dáme a budu tady běhat se speedem. No jo, přesně jak jsem si myslel. A schválně, co to bude za zvíře? Yes, je to potkan. Je počkat, to je vačice. A tamhle vidím. To je chameleon, nebo co to je? Ale to jsme brali, ne, chameleona. Tady zase někdo v pasti, nějaký zajíček. Ale nevím jak, ale dá se tady jít do toho kamene. A pod tím kamenem tady je tortoise. Mám prostě obří želvu. Půjdem tady do baráku. Kolik je tady schodů teďka? Jo, tady máme Nemo, šup do akvárka. A je tady ten, jak se tomu říká? Clownfish, to je ten. V Nemovi to bylo clown očkatý. Jo, clown očkatý. Ty vole, bacha, tady musíme. Ježiš, pupek! Nesnažím svůj pupek. Dobrý, a tady jdeme. A víte, kdo tady bude čekat? Pan Holub. Koukejte na něj. Ty oči, ne? Snědl bych je. A co je tady nahoře? Proč všichni lezou? Tady taky něco musí být, ne? Jo, tady na střeše až. Komíně? Co tam je v komíně? Jo, to je ta kachna divoká. Skočíme dolů. Jo, dobrá trampolína tady. Místo trávy asi trampolína. Vidím. A veverka. Ježiš, kde je? Ani nevidím, jo, tady je. Tohle se je sop, ne? Mus, aha. Takže losos, teda los. Ale musí tady být někde i sop. Co je tady? Hop. A mám to. Tady je ten sop. Tady si zapnu speed. Nahoru, můžu skočit odsud tam. Yes. A tady je lynx. No a tady můžeme jít dál rovnou. Ale s tím speedem je to docela nebezpečný. Není tady něco? Tak asi nic, tak jdem nahoru. Hop.
Hop, teď to proskočíme. Vňu, vňu. Já vůbec nevím, kam lezu. Ale prosím, dejte mi už nějakou odměnu, tady skáču. A nic, jo? Jenom koule. Sněhový. Wow. Já se tady vypnu speed. Se tady bouchám o hlavu o ty koule. Já to kažu, protože musel dát koule. Jak jsem mohl spadnout, proč jsem se pustil? Ta moje postavička je jako slabá. Tak já začínám fakt mít nervy normálně. Já to urvu tady ty koule, já normálně se vykašlu tady na to zvíře, co tam je. A budeme jich mít prostě 76, kašlu na 77. Ne, samozřejmě to bych neudělal. To je v pohodě. No, tady po boku. A co je tady? Ježíš, pro tebe jsem musel skákat a trpět. Leopard, sněžnej, paráda no. Vím, že tady něco nemyslu, tady možná něco je. Yes. A co to je tady? Ty vole, kolikrát půjdu takhle? Jezus, tam je co je? Tak rychle. A co si? Já, jasně, to je ta liška ze severního pólu. Jak máš vždycky ty X-ka, ne, místo zadku? Co je tady? To je Fredka. Čau, Fredko. Hele, myslím si, že nastal čas jít rovnou tady na farmu. Co je v ringu, tady prase nějaký. O, on mi vyhazuje. Hustý. Toxic waste, ne. Rychle, jdem za tím zvířetem. Nevím teda, kdo to je ještě, ale musím ho zachránit. Jasný, to je ta husa. Nevím sice, co na farmě dělá Toxic Waste. Tady je kůň, bohouš, čau koni. Nahoře musí být slepice nebo něco. Co je tady schovanýho? Někdo, někdo, někde. A kuřátko. Tady je slepice, nice. Co tady, tady se dá jít dovnitř? No nedá, ale musím jít tady nahoru, jasný, jasný. A teď můžu jít dovnitř. Víte co, skočíme odsud. Přímo tam, bang. Aha, oni mizí, ty bloky mizí, prosím. Dobře, já si počkám. Kdo si počká, ten se dočká. Hop, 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 hop. A mám to. A to je nějaký ten buvol. Jo, ono to vy... Tak pojď, počkej, já to oběhnu. Já se nemůžu dotknout těch červených věcí, tak to přeskáčem takhle po boku. Yes, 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 yes. Mám ho. Kolik jich máme vůbec? 42 ze 77. Dobrý, dobrý, dobrý. Rovnou půjdeme tady do dalšího světa. Stany tady jsou dokonce. A ve stanu nikdo není. A tady ty vole. Medvěd obří ve stanu. To jako by nebylo příjemné, kdybych šel stanovat a tam by na mě čekal medvěd. To je krokodýl a tak budeme plavat tady do díry, no. Snad se tady neutopím. Počkat, počkat, kam to plavu? Tady musí něco být, ne? A já plavu kam až? To je do hlubin. Yes, a tady se asi nesmím dotknout toho zeleného. Wow. Tady musíme opatrně. Já se vždycky zastavím. Jo, dobrý, budu plavat prostě jak retard. Mám to. To je další želva. Tak a tady je něco nebo není? Nevím, asi nic. Jen tak to tady prostě levituje. Hele panda, tu musí mít. Jak tam vylezu? Jo takhle, tady si vypnu spít. A tady mi bude zase překážet pupek. Já to věděl, já to věděl. Tak, hop, hop. Jo, mám jí, dotkl jsem se. Já jsem se dotkl. Nevím čím, teda sice asi kšiltovkou, ale dotkl jsem se. Co je tady, proč tady stojí týpek u stromu? Že ono si čůra, já nevím, tam se nedá si vylíst. Ta žába tady na kameni, co tady děláš, crazy frog. On to pak kdyby měl prdel místo hlavy. Tady musí taky něco být, nějaký bobr nebo něco. Tamhle je další zvíře, tady, že jo? Jo, já vím, já vím, já vím, já musím mít úplně jinudy. Takže si beru speed, odsud až do zádu úplně. Počkej, jak to tady mám vylíst, jak se tady mám vyškrábat, jako jo, tudy. Tak, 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 tak. Pohoda, a tady je další zvíře ještě, to je koala. Já se radši vypnu spít, abych nespad. Takže koala. Já vážně spadl. Počkat, počkat, počkat. Ono se to dá tady proplavat, jo. Jasně, je tady bobr. Sice úplně jinde, ale našel jsem bobra. Teď už znovu, ale jako nechci spadnout, jo. Já se tady zapnu spít. Tak, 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 tak. Dobrý, pojď. Červená panda. Teďka, jak to mám sakra skočit? Prostě se rozběhnu a udělám jump. Dobře, tak druhý pokus. Yes, jsem tady. Jsem tady a vidím tě. No jo. Ten byl docela těžký, ale. Ty vole, já se vlastně ještě musím vrátit za zvířatama, který nemám. Protože mě jich dost chybí. Tady, že jo, třeba nahoře, tam je sova. Potom tady, že jo. Tudy nemůžeme jít, ale když se podíváme takhle. Počkej, já to udělám z boku. No jasný, tak je tam kráva. Takže, my půjdeme skákat tudy. Umějte, hoši. A holko. Já už jsem tam byl, ale prolít jsem to. Jo, aha, ono stačí tady vylíst, tak nic. Oni to tam skáčou, chudáci. Mám krávu, jdu zpátky na spawn a teďka musíme ještě pro sovu. Tak jo, nahoru po žebříku, potom tudy, tady si vypněte radši speed. Aha, i bez speedu, to je docela nebezpečný. Tak jo, vypínám. Já půjdu asi po boku tady, no. Dám si shift lock, jestli se teda trefím do toho okna. Jako, dobrý. Tak a teď jenom skoč... Můj pupek! Já s tím pupkem budu muset něco dělat, co to sakra je? Dobře, půjdu z jiný strany, zkusíme jít tady... Počkej, tak já to obskočím jenom jakože...
Tak, dobrý. Ježiši. Tak pojď, sovo, pálená, vykulená. Ještě nám tady chyběl ten králík, že? Nebo zajíček nebo něco, ale já nevím, jako otevřít. No, kašleme zatím na něho a půjdeme tady nahoru, protože odsud můžeme skočit na strom. A tam bylo taky zvíře, co je sakra tohle? Dobrý, tak a odsud... Já to prolít. Dělej, už jsem tady. Pojď a rovnou tady odsud skočím. Yes, mám to, nice. Králíka necháme teda na potom a jsme tady v dalším světě, tady můžeme plavat pod vodou. Mořský koník, ty vole, ten má dobrou trumpetu. Ale můžeme tady mít za play speed pod vodou, takže to se hodí. Tuhle tu želvu jsem bral nebo nebral? Ne, nebral. Taky máme teď. Potom kosatka. Boom. Jako další, tady ne, já se asi tady zase nesmím dotknout stěny, co? Fialový. To je ta oktopus. No jasně, ta oktopus. A ještě tady něco musí být, jasně, tady. Ale co tady bude? Pravá strana? Počka, tady nic není? Tak asi nic. Ale tady dole máme medúzu, tak se budu ještě medúzu. Bang. Tak medúza, to vypadá fakt bombově, no. Kolik nám jich ještě zbývá vůbec? Počka, máme 59, jasný. Ty vole, 18 zvířat? Jo, ježiš, já tady nesebral, on tady jde tak dobře vidět, sakra, pelikán. No, skočíme zpátky, a jak jsem tady byl, že jo, já jsem si říkal, že to je nějaký podezřelý, že tam prostě něco musí být, akorát vy musíte najít správný úhel, že jo, musíte tam takhle krásně proklouznout a máte kraba. A samozřejmě i tady to místo, kde jsem se snažil někam dostat, tak... Musíte prostě najít správný růžek. Já jsem to zkoušel tady, myslím, někde, ale ono... Musíte tady vplout tudy, jo? Ono tady vidíte lehce. Já nevím, jestli to vidíte na videu, ale já to tady vidím. Prostě to takový ty pixely, který tam nesedí. A vy pak tady krásně si proplujete, že jo? Teďka sice nic nevidím, ale dobrý. Já se dotkl! Tady asi bude lepší, když si zapnete shift lock. Takže jenom takhle šup, šup. Aha! Já jsem se dotkl něčím, vůbec nevím čím. Tak. Tak, a tady je ten losos, teda ne humr! Ze spawnu rovnou se musíme ještě vrátit do tady toho zimního biomu. Tady jsem vynechal taky nějaký zvířata, že jo? První je hnedka tady. Stačí jenom, když půjdeme tudy, bum bum, tady se můžete dotýkat čehokoliv, tak a máme zvíře. Jakoby sice jsem nechtěl, jo, tady znovu skákat, protože ten můj pupek je hnusnej, tlustej a vadí mi. Ale budeme prostě muset, pokud chceme získat úplně všechny. Tak. A tady by mělo být zvíře, že? Jo, je tam, je tam. Tam je nějaký zajíc, nebo co to je? Jo, jo. Ale můžu to tady obejít? Jasně, jo, dobrý, já jsem to mohl obejít. Paráda. Co nám ještě tady chybí vlastně v tomhle biomu? Jo, ještě nahoře vlastně. Musíme jít tudy. A tam jak bylo to zvíře, teď nevím, co tam přesně bylo. Je ta liška, nebo něco? Jo, tudy, hop. Tak tady, myslím, že to je tady. Ne, není to tady. Tak je to až tamhle nahoře. To jako zvládnem, ne? Tak, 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 tak. A jsme tady. Teď stačí jenom tady po tady tom žebříku nahoru a máme sovu sněžnou, vykulenou. Tady kousek jsme hnedka od toho králíka, že jo? Který je tady uvězněný chudák. A my mu musíme pomoct. Tam se nedá dostat jen tak prostě. My to musíme otevřít. Sice se to otvírá úplně divně, ale musíme to prostě udělat. Nevím, v jakém patře to je teda. Asi úplně nahoře. Ještě. Jo, tady to je. Tak, tady si radši vypnu speedos. Hop. A teďka, koukejte na to, jo. Klikneme. Nebo neklikneme. Já jsem zvyklý klikat. Ano, se to stačí dotknout a dole se to otevře. Tak, a teď je to otevřený. Rychle. Stíhám to? Jo, pohoda. Růžovýho králíka máme. Potom jsem zapomněl ještě. Já jsem tady byl sice už a myslel jsem si, že tam nic není, ale je. On se tady skrývá totiž jeden malej, nenápadnej skunk. No a teďka nám oficiálně zbývá ještě 10 zvířat. No, tady někde by měl být ještě jeden člověk, teda ne člověk, jedno zvíře. Ale nevím, v jakým tom křoví. Jo, tady seš, čau. Čipmánek. A jak jsem si myslel předtím, že do těch kanálů nejde jít, tak ono jich tady je strašně moc, že jo. A zrovna tenhle sen, do něho se dá jít. Akorát tady na vás čeká menší obíčko, no, co musíte přeskákat. Ale ono stačí si zapnout, že jo, speedos a máte to hned. Tak, jsem se tady ulehčil, dobrý. Hop, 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 hop. Hop, a tady je, co to je, sakra? Ježiši.
No a potom musíme jít úplně na druhou stranu a tam čeká jeden kámoš. Tudy není, hej, paní Santová. Hop, hop, hop. A tady, tak, jo, ještě tady to musíme obskákat. Je tady pan aligátor. Co nám ještě chybí tady? Tebe mám vlastně. Tady u bobra ještě. Ale nevím, kde to přesně je, jestli je tady někde. Já nevidím. Halo? Jo, tady. Catfish. Má rudý vousy. Sakra, co nám ještě zbývá? Kočka. Ta vím, kde je. Pav, ten taky vím, kde je. Krocan. Tohle vůbec nevím, co je. Ale vím, kde to je. O, tohle je jasný, to je od lva, lvice. A papoušek. První budeme pro to zvíře, který nevím, co to je za zvíře. Protože to je docela jednoduchý. To by mělo být někde tu. Potom odsuď, jo, je tady. Potom odsuď můžeme jít rovnou pro páva. Protože ten je hnedka, jakoby takhle, když půjdeme rovně. A sakra, mohl bych vzít i tu lvici. Dobrý, no, tak abych to měl za sebou, tak musíme jít zase zpátky bloudit. Ale já vůbec nevím, kudy? Já tady budu hledat strašně dlouho. Tebe už mám. Tebe nepotřebuju. Jak dlouho tady budu sakra bloudit? Je to správně? Není to správně. Sakra. Jo, tady to je správně, já to našel docela rychle. Tady je totiž neviditelná stěna, jo. Když sem kam prostě přijdete, tady máte neviditelnou stěnu. Musíte mít tlačítko zelený, teďka se potřebuji vrátit zpátky na spawn. A mělo by to být otevřený. Nevím, zjistíme. Jo, vypadá to tak, takže si můžu vzít tady lvici. A teď můžeme jít za tím pávem, ten je přímo před náma. Tak, tady a ono stačí vlastně k tomu obrazu. Tady čeká, prostě za obrazem, jak poklad. No a teďka nám zbývá poslední tři zvířata. Papoušek, krocan a kočka. A ty jako vím, kde jsou, ty dva jsou zrovna u sebe. Takže tam můžeme jít. Tady někdo běží na místě. Protože my, jak jsme předtím byli u toho, u té tlapky, jak tam byla vyrazítkovaná, že jo, tady přesně, tak ono to jakoby značí, že tady ta kočka má být a ona je přímo tady, vykulená kočka. No a pokud chceme papouška, tak musíme vylíst úplně nahoru a pak udělat takovej zajímavý jump. Ale tak to zvládneme. Tady odsuď a jo, tady je. Bum bum, ne, já potřebuju hlavně, já doufám, že jako... Yes, jsem tady. Tak, a poslední, krocan. Ten, hádejte, kde asi bude. Jo, koukáte správně. Akorát mě to za začátku nenapadlo, jako procházet všechny ty balíky sena. A on je prostě tady. Za žebříkem, stačí, když se trefíte dolů. A teďka budeme muset ještě tipnout správný barvy. Zkusíme zelenou, ne? Takže prostě, první bude levá. Aha, první bude levá. Potom, aha, on stačí ta fia... Ne, nestačí! Dobrý, takže levá, pravá a prostřední, podle mě. Levá, pravá, počkat, prostřední jsem zkoušel, to nebude prostřední. Jo, žlutá. A máme to. Myslím si, že teďka máme už úplně všechno. No, točil jsem to hodinu, tak snad to nějak sestříhám. A vy můžete jít sbírat svoje zvířata.